Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Vítám otce arcibiskupa. Biskupa, tak jsem povýšil. V této farnosti Střítežské a této obci Olšovské při této velké slavnosti a předávám jí slovo panu starostovi. Dovolte mi, abych vás já přivítal v naší obci Olšovec u příležitosti oslav 500 let obce Olšovec a 125 let sboru dobrovolných hasičů. Děkuji. Úvodem této mše svaté chci pozdravit ze srdce vás všechny jménem otce arcibiskupa Jana, který je na světovém setkání v Krakově. Chtěl bych vyjádřit radost toho, že se nás zde tolik sešlo a že předáme velkou naději do této chvíle. Naději těch, kdo věří, že jsme se zde neobjevili na této zemi náhodou, ale že jsme Boží děti, že jdeme cestou, o které před námi šli ti, kteří založili vaši obec, kteří obětavě přinesli i pro vás a vaši budoucnost své oběti. A chceme prosit i za budoucnost a za všechno to, co nesete vy ve svém srdci, kam dohlédne jenom Bůh, který zná a ví nejlépe, co potřebujeme. Proto vytvořme jedno velké společenství lásky, důvěry a modlitby. Přiznejme, že jsme slabí lidé, kteří potřebujeme všichni Boží milosrdenství. A očistme se pro to dnešní krásné setkání. Vyznávám se všemohoucí Bohu a vám všem, že často řeším, když plním svoje skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.